Českokrumlovské regionální muzeum představuje část jedné z největších sbírek velikonočních pohlednic, kterou jsem zapůjčil Franz Salzmann z Aschbachmarktu v Dolním Rakousku. Sbírka obsahuje více než 3000 velikonočních pohlednic z 42 zemí celého světa. Jsou v ní zastoupeny pohlednice od roku 1898 až do současnosti. A jedná se o bezesporu jeden z největších souborů svého druhu v Evropě. Pan Salzmann byl dlouhá léta ředitelem domu pro seniory a pro své klienty v rámci terapie k udržení paměti a vzpomínek jednou přinesl krabici s několika starými pohlednicemi po vlastní babičce, které náhodou nalezl ve svém domě na půdě. Právě tato krabice se stala inspirací unikátní sbírky, která putuje jako výstava s názvem Radostné Velikonoce od roku 1998 po celém světě. V Českém Krumlově si ji můžete prohlédnout až do 12. dubna. Ski areál Lipno má po sezóně. Poslední den se lyžovalo za 20 a pro některé to byla čertovská jízda. Tady z Vyššího Brodu jsme. A co ty masky, co ten úbor dneska? No, dneska to tak mělo být, no, masky, plavky, do plavek jsme si netroufli, tak jsme radši zvolili něco teplejšího. Kolikrát jste tady byli třeba za sezonu, nebo to je jediné a poslední jarní lyžování vaše? No, tak my jsme prolyžovali v podstatě celou zimu a dneska jsme se přišli teda stylově rozloučit, proto ty masky, zítra se snad už lyžovat nebude, takže hold dneska to tady funguje naposled. Mnozí neodolali a prostě si museli kopec naposled sjet. Sníh ze sjezdovek poslední týden už mizel kvapem. Provozovatelé ski areálu hovoří o dobré sezóně. Tak letošní sezóna trvala 91 dní, je o 8 dní kratší než ta loňská, velmi teplá zima. Je to způsobený hlavně pozdním začátkem té zimy, kdy tady se začalo lyžovat 28. prosince. Byť lyžařská škola a děti už mohly před Vánoci používat postavený Fox Park na sjezdovce spojovací. Kdyby ten prosinec vyšel jako v ostatních jiných sezónách, kdyby se tady lyžovalo, tak ta letošní sezona patří k těm rekordním. Přijelo 170 tisíc lyžařů. Po nějakou dobu bude teď lanovka na Kramolín odpočívat. Tady hlavní lanová dráha jezerní, která, u které teď stojíme, tak ta musí navíc projít takovou přeměnou na letní režim a v době 3 neděl, 4 neděl ji otevřeme opět pro pěší turisty, aby se dostali ke stezce korunami stromů. Na Lipno se můžete podívat také o Velikonocích. Pokud bude příznivé počasí, potkáte nejen velikonočního zajíčka, ale určitě také cyklisty, inlinisty, běžce i pěší turisty. Mezi Frimburkem a Lipnem nad Vltavou začala oprava silnice druhé třídy číslo 163. Jakmile zmizel sníh a skončila zimní turistická sezóna, objevili se na této komunikaci silničáři. Frézují povrch vozovky v několika úsecích a budou pokládat nový asfalt. Řidiči by měli v tomto úseku přizpůsobit rychlost a najíždět pomalu na prahy vzniklé frézováním. Na Lipensku se opravy dočkají ještě například silnice třetí třídy číslo 1638, která vede z Černé v Pošumaví do Dolní Vltavice, nebo takzvaná Pravobřežka, z Frýdavy směrem na Dolní Vltavici. Modernizace silnic druhých a třetích tříd, které patří Jihočeskému kraji, se letos bude týkat přibližně 315 kilometrů komunikací. Kraj také získal na konci minulého roku další prostředky na opravu právě těchto silnic od ministerstva dopravy. Díky tomu se bude jednat o historicky nejrozsáhlejší akci svého druhu v regionu. Na Lipensku se prý objevil vlk, zachytili ho fotopasti u Loučovic. My jsme se ale prozřetelně nevydali po jeho stopách a raději jsme zamířili za jarními přírůstky v jedné malé oboře. A natočili jsme pro vás pěkně zblízka mufloní mláďata. Jsou zatím 4 přírůstky, jsou to 3 ovečky a 1 beránek. Kdy se narodili? Narodili se, ty dvě holky se narodily začátkem března a ten beránek na Josefa. Vypadá to dobře, lítají, cucají mlíko, žerou prostě všechno, usilou i prošrot.
prostě paráda. No. A to počasí teďko je pro ně příznivé? Je, protože není žádný jako zima, ale hlavně, že neprší, protože to by jim daleko víc vadilo jako zima, jako mráz. Vy jste jim také přinesl nějaké krmení, říkala jste, že tohle to mají moc rádi, co jste jim nabídnul? Nabídl jsem jim jivu a vrbu, to kousají ty pupeny a ty mladý výhonky to, těch větví. No a tu mufloní zvěř necháte si celé takovéhle velké stádečko nebo je někam pošlete do služby? No, pošlu je do služby. Mám už pro ně zájemce a půlka půjde do světa. Jeleni Honza a Kuba, kteří obývají oboru spolu s muflony, teď už nenosí pyšně svoje paroží. Právě teď jsou mufloni na koni, jak se říká, protože jeleni schodili parohy, nemají se čím bránit, tak jsou takový chudáci oslabení, bojí se a mufloni toho využili, tak je teď pronásledují a dělají si prostě to svoje teritorium. Začíná jaro, začínají schazovat parohy, jsou i tady pěkně vidět, to je celý jejich dárek za celý moje roční krmení a starosti o ně. Slibujeme, že se do obory zase podíváme. Zajímá nás totiž, jestli budou jeleni letos 14 ráci nebo 16 ráci. Na vodu Lipenského jezera se vrátil hornoplánský převoz. Stalo se tak po více než dvouměsíční odstávce, která je každoročně nutná kvůli údržbě. Oprava a příprava lodi na nadcházející sezónu je vždy náročná. Letos přívoz opatřili novým nátěrem a opravili i nájezdy na plavidlo. Jízdní řád letos nedoznal žádných změn. Loď z Horní Plané vyjíždí každý den v 6:25 ráno. Z druhého břehu zbližší Lhoty o 5 minut později. Pro letošní rok zůstávají i stejné ceny jízdného. Hornoplánský převoz je pro místní a pro turisty důležitým dopravním prostředkem. Všem, kteří potřebují jet na druhou stranu, šetří zhruba 20 kilometrů cesty po pevnině. Na Lipně jsou ještě dva přívozy. Z Frimburku na Frýdavu se bude jezdit od dubna a z Dolní Vltavice do Kyselova od května. 8. ročník charitativního koncertu pro Andu se poslední březnovou sobotu uskutečnil ve Vyšším Brodě. Především rockoví hudebníci se tady tradičně setkávají a hrají pro dobrou věc. V předchozích letech vybrali 260 tisíc korun. Anda byla moje nejlepší kamarádka, onemocněla těžkou nemocí, osteosarkomem, je to hodně vzácná nemoc a hodně těžko léčitelná. A my jsme jí chtěli pomoct s tou léčbou, ale bohužel toho prvního koncertu se Anda už nedožila. Plánovali jsme ho na ten březen, byl plánovaný už od listopadu a bohužel jsme to nestihli, takže výtěžek jsme chtěli dát na místa, kde Anda strávila nejvíc času, to znamená v těch Budějovicích na dětské onkohematologii a také v Brně na nadační fond Krtek. Na pódiu se vystřídali ti nejmladší ze základní umělecké školy ve Vyšším Brodě, ale i ti, kteří mají odehrány stovky koncertů a zábav. Zahájí kapely ze základní umělecké školy tady ve Vyšším Brodě. Jsou to kapely Blackout a Fusion of the Nines. Budou taky velice dobří kamarádi kapela Seven. Ty vlastně tady kromě jednoho ročníku snad hrajou na každý taky akci. Letos poprvé vystoupí Satisfaction, což je také místní kapela. Vznikla tady ve Vyšším Brodě, ale postupně se přestěhovali do Českých Budějovic, ale nicméně pochází tady od nás. A na závěr, jako vždy, ukončí kapela Wait, to je taky místní kapela. Tady Vyšší Brod totiž je totální líheň Big Beatu a my jsme strašně rádi, že můžeme takovouhle akci tady udělat vlastně z místních zdrojů. Všichni účinkující vystoupili ve Vyšším Brodě bez nároku na honorář a cestovné. K dobrovolnému vstupnému přibyl i dar vítězů loňského ročníku Vyšebrodských plavidel. Vítězové jsou místní a už po několikáté celou výhru 20 000 korun věnují nemocným dětem.